Dobrý den, víte, Juna si ho pro mýho diluzet Minecraft. Takže, guten Morgen. Ich bin Darkman. Und this is unique. No a teď to zkus normálně, vole. Však to je normálně. OK, takže já jsem Darkman a tohle je teplouš. Tik tak. Počka, to už jako fakt natáčíš? No, natáčíme všechno. Všechno kameruju. Jako fakt, nebo? Všechno kamerujem, všechno natáčíme, všechno. Oh. Vražda. Stala se vražda, hej, co jste tady načvorovali všechno už. To je moje. Hey, oh. Justice. Pekný, pekný. Já přestaň, vole. Já se bojím. No, tak jdeme. Pročujeme. Jdeme, vole, cikáni. No, jdeme, no. Sipni, vole. Sipni na AIDS. Jo. Jako fakt natáčíš? Ano, pane, začne to něco dělat. No já bych něco dělal, jenže bych mě tady pořád drube, vole. A to srube, mobíte. Takže to bych... je fakt super, vole, nápad začínat v noci, vole. Já to nemůžu. To to může Dominik. Já nevím. Kde to byli šutrý? Pobíku, nemám tě rád. A je zle. Já nevím. Jinak řík, kde tady byly ty šutry? A tady jsou šutry. Jaký šutry, vole? No, super, tady zombie, vole. Jdu zakopat do země, zdar. Chceš pomoct? Dobré. Hej, padla mrkev ze zombika. That's good. Ty vole, ty je drobek prase. Tak to, Bobe, to je nejlepší, ale co ti může padnout, když? Lepší. Připravi. Dík, no, vole. Paráda, a kde jsme teďka byli, vole? Věci zdarma. Jak je tam? Já už je mám. No, tak je tam vrať. Nevrátím, už jsou moje. Asi nevím, kde jsme, vole, nebo kde jste. Kde vůbec Dominik? Vůbec neví. Já jsem ukrytý. Já třeba ani nevím, kde je někdo z vás, vole. Vidím Bobíka, vole. Au. Moc pěkný, no. Mám, že tady nikde nejste, vole. Ach jo. Vidím někoho. Ahoj. Dával ty věci. Bavíte to s těma creepama, vole. Dával ty věci. No pojď sem. Je to máš ten důl, důl. Čekáte, už jste v zemi? No, my už jsme tak trochu v zemi. Já tady taky si kopu. Už. Mrkev. Mrkev. No, a to skoro tam si to mohl nechat. Jak si to užijte, pánku?
Železo. Iluzum Moredik. Kradeš. On krade. Já nekradu, to moje železo. Dick more. Dick more more. O boži. Ty vole. O bože, o bože. A šutr to krade. My nemáme dřevo, ty chuju. Aha, to jsou schody vlastně. Co krade ti šutry snad? Jo, krade všechno. My prostě nemáme žádný dřevo, nic, vole. To je prostě... Ale máme. Všechno máme. Getting wood. Máme dřevo. Já mám dřevo, já mám dřevo. Mám židli, mám židli. Ne, nemáš. No, vyhoď ho ven, vole, ten by... No, hoď ho někam, vole. Okej. Okay. Tak ho polož. Žižmarja. Hodil jsem ho ven. No, bravo. To je za trapný svět, tady nic nejí, vole, se prokopu za chvíli, vole, na bedrock, piču, on se nenašel. Proč to je tak tobě, jdi do hajzlu. Tam ložíme tu mrkev. Bit chybí like. Jámu. Dominik, to je žumpa, pane. Jsem skoro na bedroku, ano, jsem na bedroku, ano, vidím bedrok. Už vidím ten váš bedrok. Intruders. Je to tam. No, ale jsem kopal prostě takový kus dolů, vole, nic tam nebylo. Co toto je, jako? Já už tady rozbiju hlavu, vole, tady odtud. Co děláš v ocasu? To Dominik. Já vím, on je v ocas. On umí mlátit za roh. Máme jídlo. You've got the 3 and T and T. Tak co být chest, už máme něco vyrobeného. Našel jsem kejvu. Já jsem našel uhly. Pojďte za mnou. Já se bojím. Uhni, vole. Můžeš zhodit? Ne. Běžte. Bože, ty pasy. No, pojď. Ale mám malo hápek. No. Je to úplně bezpečný. Jo, dobré, mám dvě srdce, vole. Uvykuju si tam zastavovat ty hajzle. Čau. Perfekt. Kdy dělat, co byste začali něco dělat? Jo, Dominiku, že bys mi tady pomohl? Ne. Typní hajzle. Dominiku, help. Já už jsem nahoře. Ty jsi
sežral to maso? Jedno jenom. Nemůžu si jíst. Nemůžu si tu kytku nebo něco, ty vole. To asi nejde, co? Sežral si klidně mamu svou, to je jedno. Wow, Deadburn. To děláš, vole, tady? Jaj. Já jsem tak trochu v háji. Tím jsi to se nanosil, ale ty máš kýbl? Jo. Mrkev. Mega farma, vole. Chalani. Co chceš? Help. Ty chuj jeden. No prdele, furt je tady. Povík tam prostě do jeskyně, vole, nic nemá. To je fér. Přesně to jsem potřeboval. Díky. Au, on mě bije. Ale berg. Musel jsi to pošlapat. Odsasuji to. A kde je to zbylý? Jo, tady máš štěstí, vole. A musíš tu fakt udělat držma tady, vole. Tak zatím jo, vole. Tak tu místnost asi trochu zvětšíme, ne? Já si udělám 20 kamenných krumpáčů, vole. Co je mrkev? Tohle je mrkev. Hej, mrkev. Jdem to tady trochu zvětšit. Zvětšit farmu. Jo, máš málo farmy. Ok, dude, I grew up at the city. Tam na tím synem je prales. Tam je prales. To je prase. Cheatuješ? Ne, já to věděl. To vidím tam na tím synem. Žádné prales, vole. Ne, tak to jsou jenom nějaký široký stromy, vole, nevím, co to je. Creeper! Creeper? Seš, no. Tak to je good. Hej, co to je za zvuky od tebe? To je odbubíka. No, však já vím. Bude mě je to asi těžko volat. No, od tebe je to na 100%. Jo, přesně tak. Jaký zvuky jako? Já jsem velcí Minecrafta, co? Nevím, zní to tak, kdybych tam, vole, vyvolával něco, vole. Vyvolával první. Knedlík. V jeho případě bych spíš řekl, že vyvolával prdy. Wow, chceš burn? That much burn? Co děláš? Furniture. Já už jsem si našel místo, kde budu bydlet. Co to? No jo, to je ten Dominikův ultimátní vklad. Tam kopal. Kopal, jsem vykopal. Tak kopej, buzno. Kdo mi zničil schůdky?
je tady skeleton. Říkám tvoje mamo. Vole, co to je? Už on tady sází trávu, to je ocas. Co to mleš? Oh. Proč tam nedáš tu mrkev, vole? Ne, jsi rozbil krumpáč. Ty Mary Potter byl už tady. No já budu se tady dělat, vole. Dělal si tady políčku. Žádný políčko nebude, já tady kupu, vole, obrovskou podzemní, vole, místnost. Já nemluvím o tobě. Dominik staví bunkr, no zase. Já? Vlčí doupě. To the fuck cave. What the fuck? To bude co jako Dominiku tohle? Nevím, místnost prostě je velká, obrovská, největší na světě. Tak tady nad tím postavíme barák a bude to náš, prostě tohle bude náš sklep. Hej, už mám dva subscribery. Kde je, vole? Už je vedu dom. A po tebi blbci. Moje rozmnožení tady. Vrať tu mrkev. Hej, cikány, vrať tu mrkev. Ježiši, ne. Co? Bobíku, já si jebe. Já. Yeah. Čo ti jebe, čo ti jebe, na kebolu ti to jebe. Ne, jestli tam jsi hnačil, ale mě už fakt nebaví kopat tady s těma sračkama. Já mám železný krump. A je more železo. To bude opravdu le epický gameplay. Tady bavíme o úplných hovnech, vole. To bude le epic gameplay ze hry Minecraft. Třetí série. První díl. Třetí říše. Minecraft třetí říše, ano. Minecraft třetí říše, to je epizoda první. Prší mi na omily. To je dobře, ne? Takový reverzní zemědraz. Ne, prší mi na omily. Je to obily zmokné. No, ale tyko nemůžeš sušit trávu. Protože by byla mokrá. The more you know. To je má moje mokrá. Protože tady se mohou být every year by byl mokrý. A víte, co je nejvíc mokrý? Tvoje máma, když mě vidí. Přesně. Exactly. Freshly track, Minecraft style, the Polygoth Legend style. Pojď zkontrolovat sklep. Tam ho kam není sklep je. It's rainy day, hallelujah, it's rainy day. Nebo ne. To this rainy day. Přesně tak. Jeden bombí. Protože být to zbý like. Já jdu tady dělat tu dídu v lepém sklepě v hůži. Já udělám most. Most do prdele. Je velmi užitečné. Co? Most do prdele? Mhm.
se jak banán do ucha. Já ložím ho v sebe. To no. Už se mi to nepáčí, ten měř. Bacha slova. Moc fajné. Tady jsou zombici a dost jich tady je. A jedna popica, co s náma hraje. Co se jmenuje? Píším Ender Žide. Konečně můžu zase běhat. Ej, pojď, přijďte mě vysvobodit. Ne. Nějaká pěkná princezna s aspoň trojkama kotama. S frérkama. To už je moc. To je overkill. Overkill. Máme tady akorát Endermana. A pak Slendermana. Dobrej sklad. Nikým jsme rozdělili. Jdi do prdele. Ty mi žereš moje jídlo, protože tě můžu mlátit. Hej, železo! Našel jsem koně. Hej, nech to, to je moje železo, vole. Ty smrdě. Dělej. Tečky, reakuj. Jo, mi se bere, vole, železo, který jsem si našel, píčo, vole. Hej, ty mi hubu, smrdě. Jemu stačí tři železa. Do... Tady je něco buchlo. Nějaký creepel. Nějaký creepel? Ano. Ne! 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 Bacha, tam bude asi voda, vole, nejspíš. Jo, je tam voda. Čum, je tam voda. No, ale musím mlátit, vole, já mám půl srdce, vole. Nějaký mutant, vole. Prší nám do baráku. Au. Ty debil, jo, super, vole. Přece nejsem inženýr a něco mi říká, že to by se dít nemělo. Už nejenom prší, ale už ona posunka i teče. O bože, o bože. Jsem to chtěl. Bobiku, kde seš? Daleko, daleko. Už je fakt mohlo přestat pršet. Za hory, za doly. Ne zlaté, pa... Parohy. Dobrý, já. Vyřešil jsem tvůj problém. Jaký, vole, já jsem žádný neměl, vole. Měl jsem jenom srdíčko. Ale teď dělali ty věci všechny, vole. Vaše dám. Nemám. Co ti chybí? Techno. Půl srdce. Tohle možná ti chybí. Nic toho nemám. Co jsem vypnul tu vodu, vole? Ne, ona semka vytekla, ale ona semka teče. Ona teče do baráku, když jsem to říkal. Počkej, nech to tu bude tajná cesta do našeho baráku. To bude naše nejga cesta. To bude naše hud cesta toto. Hud cesta? Nevím, to bude. Bobiku, volně zničil moji hud. Jo, a ten železný krumpáč mi vrač, vole, smrde. Hluj. Dělej, vole, ten krumpáč ti žijde. Hej. Tak to dále. Hej, já tak vole kurva přestanu jim dát, vy si vyzmrdí, vole. Já to ani nejsem, vole. Ty, já jsem měl železné krumpáč, ty nemůj. No tak dělej, vrať mi to, vole, dělej.
vaše karta? Já vím si tohle. A uděj si nové. To je kompenzace. Ty vole, jsem skoro mrtvé. Ježiši. Prase tady byla. Bobe, on zabil naše prase. Já jsem naše prase. Ty jsi naše prase číslo 2. Hej, já chci větší. Proč by ses mohl přestat stěžovat, vole? Mám mrkiv. Mám zajdy. Je tady zajda. Enemy cruiser sunk. No, kladí to tady. Hej, kam zmizel ten cikán? Říkám, že jsem namílila od vás. Ale ne ty. Ten druhej cikán. No, ale proč mi chcipnul? No. Ano. Že by konečně. Jak dlouho může trvat? Jak dlouho může trvat? Stejně se rozbiju, jo. A už víš, že už ten creeper tady něco rozbije. Jenom ten výbuch. Můžete mi říct, jak se v tady tomhle skurveným sídlu, peči, dělá sedlo? Ne. Musí napršet ještě víc, ne? Prostě půl hodiny to budu vyrábět, co bylo, vole, a pak ten debilní kuň nepojde ani ochočit, man. Dal. Tak to get wrecked. Proč koně? Proč si radši nekoupíš koně? Protože chci být print na bílém koní. Protože chceš být dick na bílém koní. Ne, dick v bílém koní. To je zrofilný. Kolik je? No, kukos. What do you want?
Man, that pimple. Proč už zase nemůžu běhat, vole? No, to ještě. A ty jsi scrap. Tam si nakoupil boty, no. Boty nedávají damage. Až budu dávat damage, to je to dělá. Takový králík. Kde je možná? Kde máš králík? Kde máš králík? Tady. Půjdem. Vole, tuto hitnout. Rito blocks, ten hitbox. Všude jsem jí ovce. Já si myslím, že horší hitbox než Morgany Kvečko to nemá. Hurá, hurá, hurá. Už se opršet. Jste připadám v nějakém Apple Storeu. Store. Milion ovcí, všude kolem. Hej, Apple Store, Apple. Ty vole, už to mám dost. Nějaký stádo koní, vole, jdu to povraždit. Doufám, že se nebrání, ale nebrání. Pěkný. Kopej, já jsem. Ježiš, ten zmyslej. Ach jo. What? What would? What would Epic Sinta do, if he was in this gun? He would spare Witcher do. Beer. Ne, spér. Spér je ušetřit, vole. No však jo. Snažím se vycraftit sedlo. Jak dlouho? Už tady půl hodiny, vole. A asi se nedají už vyrobit, jak na co to koukám. Obtejný nitrogenation. Aha. To je... Divný, že to sedlo můžeš vytradovat s nějakýma těm ovoce sama, nebo to najít v nějakým dungeonu, nebo to dokonce vylovit místo ryby, jo. A normálně se vycraftit nedá. Však to je blbost. Takže říkáš, že mám si chytat ryby? No nic, ale já si budu končit jako, jo, chlapci. Nemůžeš končit. No teď? To čau. Říkám, že nemůžu. No ne, vole, nikam nejdeš, vole. You can't tell me what to do. I can. Because I'm your mother. Luke, ich bin dein Vater. Nein!
To triko mám takové na sobě. I'm your father. That's good. Want some pig? Hot pig? Nude pig? Dick pig? JK. Paně, si vlci pořád chtějí kostičky. Tak jim dej. Kostičku. Dám jim, dám jim. Dám jim kostičku. No, máš štěstí, hajde. Na poslední pokus. Žužovej, oho. Lukášu, tipy. Tipy play. Nevím, jak se dělá tipy play tady. Tipy. To ještě nejde. Asi. Moje jméno, tvoje jméno. To nejde. To můžeš dělat i ty, vole. Ty se naproti ke mně. Nemůžu, já na to nemám oprávnění. Já nikdy ne, vole. No, tak zdar prostě, čau. Nejde. A už jdu. Nejdeš, vole. Dar. Na dar. To líbnul, vole, to je kokos. To je kokos. No, jak dlouho už natáčíš? Děká. A tady stavím. Zase to nedělím moc dlouhý, na to se nikdo nebude dívat. Tvojí mamu se nikdo nebude dívat. OK. Tak já dodělám dveře, vole, a vypnu to teda. Aby si nestěžoval. Mhm. OK. So... Have a nice day, bitches. Bye. Tak čus.